Let's go. Ano, jestli mám dobře nastavený ten volant, ale měl bych. Počkej, a to... Kámo, dobrý, to jak smykuje? Ok, počkej. Počkej, chill out, potřebuji si vyrovnat ten volant. Ok, jednou rukou, koukej. Skoro. Kámo, chill out, OK. OK, clean. Čeda, a to, co tady jako jezdí, jsou hráči, nebo co to je? To nejsou real hráči, ne? Tak si to zopakujem. Resetní G-hub. OK, poslední pokus. Resetnu G-hub. Až to bude fungovat, tak už to je bůh. Hup. Uložili G-hub. Ne, vadí to nahraje. Čet, drž píču. Já se nemůžu otočit na max kvůli tomu volantu. OK, sorry. OK. Volant, steering wheel. A teď už tady je 900. A, OK, nice. Če, přísám bohu, že to tam včera nebylo. OK, takže teď jako můžu otočit víc volantem, jo? OK. Down. Kámo, v klidu! Vyrovnej to! To bych chtěl pustit ten, co pustím na Micro Speedrun vždycky, ty driftovací songy. Funk. OK, koukejte na to. Clean. Kámo, ale to se otočí strašně těžko, chápeš, že tam na to je tlak, když s tím točím. On tam na to je tlak, jakoby. To není tak lehký otočit, jakoby... Takhle. OK, počkej, pustíme se na závod, jo? Počkej. Jak mutnout songy v tomhle? Pustíme si tohle a koukejte na to. Počkej, potřebuji v tomhle mutnout songy. OK, come on. Je to z první osoby? Okay. A tohle je perfektní auto, je na to. OK, settings, audio, rádio volume 0, save. Ať si pustím tohle a teď koukejte na absolutního smurfa, OK? Více na hlas? OK, nádhera. Vyrovnal jsem to. OK, let's go! Kámo, ten volat se hýbe sám, při sám bohu. OK, koukej teď. Drift. Skoro. OK, easy, holy fuck. To úplně dupe, když jedu do vola, jedu po hlíně. Kamo, dělá aspoň nějakou dobrou copypastu, ne copypastu random hobem. Třeba, ale však tohle jsou Murfin doslova. O, motorky! Oni! Jebe, ti to nezatáčí! Co? Čili já brzdím. Teď to mám na max otočený. Ček, když nemáte Subaru, můžete psát moc dlouhý zprávy, jinak dostanete timeout. Už tak dávajte omban modě těm typům. Pokud to dáno spamuju pořád, jo. OK, clean! Boom! Free. Position 4 ze 4. Počkej, co? OK, teď budu full brzdit, jak tam bude ta zatáčka. A jestli to nevytočím, kámo, tak tohle auto je nejhorší, přísám bohu. Kolik jedu? 200 třeba teďka? Ne, kolik je milí, vole, na kilometry. To je krát 1,6, ne? Počkej, že to je skokánek. Finish. Druhej, já jsem klačnul. Let's go. Easy.